Čauky lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajem Fonko s mojím bráchou. Brácho, pozdrav. Ahoj, Kian. Sice není v mojím lobby, protože prostě já tady, když dám toto a dám tady a přidat, on se jmenuje Šimon, ale já nemůžu prostě napsat toto. Počkej, že bych napsal tak. Shift. Ne, to spíš napíšu velké. SC. Ne, to je escape. Co když dám out? PG up. PGDN. Ne. Prostě nic nefunguje. Co to dalo S? To S. Co to dalo S? Tak nejde. Ty tam máš dožo. Co? Ty tam máš dožo nebo dozo? Děkuji za odpověď. Já tě neslyším. Asi tam máš dozo nebo dožo? Dožo? A mě nejde ani psát. Nevadí lidi. Já jsem to vymyslel tak, že prostě Šimon a já dáme zároveň ready. Jo. Dáme prostě zároveň ready. A už uvidíme. 3, 2, 1, teď. A pokud se vám tohle video bude líbit, tak dejte like a odběr a my jdeme na to, takže teď jenom počkáme, než se nám to načte. Koukej se na moje a budeme říkat čas, jestli to máme stejně. Kámo. Já jsem to ale někdy hrál. Nevadí, tak já teda zapnu asi sám hru. Ok, tak já si zahraju. Já už si vyhraju. Běž tam, ale mě to pak nejde. Mě to hledá hru, ale minutu, kámo. Co to je? Jen ten už padáka, jo. No až teď mě to našlo. Nevadí lidi, nevadí. Doufám, že to vyhraju. A my jsme tady, kde jsme to? Na Papering Island. Waiting for players. Za použí lidi. Je to za použí. Aha. Že to nezvládá nějakou podivnou zbraň. Ale já jsem použil. Aha. To je za
To na mobilu, vole, co to čeká. Na mobilu a drž hubu. Vole, tebe taky do toho nikdo nemluví, hlavu máš mrjak. Tady jsou rukavice. Kamu je cípný. To je můžu chodit. Mega malý HP, já mám. Jeden lidi. Můj první kill. Ty jsi mrtvý. Kámo, dobře ti Šimone. Nevadí. Ty vole, zlatý rotačák. Shut the fuck, on mě zapil snipou. On ti dal. Já jdu do lobby. Co? Že jdu do lobby, ty taky. Já jdu do lobby, protože hraju kámo OG. Lívni to, protože já se hra OG. Ale to je jedno. Není. Je, prosím, počnu. Tak já počkám ještě déle, už nej. Budu tady po... La ta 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 ta, la ta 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 ta. La ta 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 ta. Máš 100 HP. Teda, 20. Ty? 20, teda 19. Herkules, Hades a Mergara. Ne, Megara. Už si zapnul něco. To ti střílí teď samo. Jdem. Běž do lobby. To byla Godzilla. Ona ti zabila Godzilla. Godzilla, Godzilla, Godzilla. Já jdu si asi zahrát na Nintendo. Ty ne. Jo, já chci Nintendo si zahrát. Ale já ti tady nemám, ty. No a pojď, dej ready. Počkej, já ti řeknu, spočítáme to. 3. Můžu? Ne, já nevím, jak se tady mám. Tady dej. 3, 2, 1, teď. Koukej se na moje, já budu říkat. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Nevadí lidi. Didi. Já neumím mluvit. A co ta gramatika? Lidi. Didi. Didi party? P Didi. P Didi. Nedělej. A běž si proto teda. Didi party. Jaká P Didi party? Didi. To je krásné. Dobrý pták, more ze země pouští. Ďábel. Usmaženej, kámo, ten mám taky. Kolik to má procent? No konečně už mají betly lidi. Oučí, kámo, mě nebaví. Oučí, snad. Já mám na něj jenom trochu. Které jsem ti dala. Ne. Jo, některé jo. Některé ano, ale víc. Jak si skoupil jeden Battle Pass, já jsem ti koupil dva. Nebo ty si skoupil jeden a ty... Ne, já jsem ti koupil jeden a ty dva. No, a víc jiného jsem si dělal já. No ano, jinak by si to Battle Pass neměl. Jo, já jsem jednou utratil 600 korun za toto, za Fonko. Ale jako normálně za Fonko jsem utratil třeba už 3000. Že do toho utratit mega moc. Jo. Tenhle Battle Pass. Kámo, ten je ale dobrý. Didi party. Ty jsi prohrál. Hele, A proč ty to ještě žiju? Já nevím. Potichu. On se koukal na trailer. Já vám ho taky pak ukážu. Nic jsem to můžeš zapnout rival. Koukej, jsou rivaly. Počkej. Oni jsou rybičky zpátky. Topem. On dělal ten rybák. Aha, já kreslím. Tam je bolest. A potom dáš tu aplikaci. Jakou? Ty můžeš. Tady je borec lidi. Já jsem neviděl celé, protože to nějaký postupy. Druhý jde. A to není on. Já nechci. Tady je borec. Ale to taky není on. A proč jsou tady ty dva Battle Passy jenom? Jaké? Tyhle dva? Tohle jenom, to jsou levely, jinak si můžeš koupit. Ne, však si můžeš koupit všechny. Tyhle to prostě. Tu stojí ale 323 korun český. Co Battle Pass? Všechny. Ne, tento stojí 209. Team Ice King.
Yes. La ta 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 ta, la ta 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 ta. La ta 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 ta. Jaký si dám dneska skin? Kecaj. Kamu lidi, on je nade mnou prostě borec. On zabil hen toho borce. On je v styl do Brainrod Klombo. Asi. Je vám asi dobrá. Tohle ty nemáš. Já jsem ho dostal za free. Já vím. Za nějaké questy. Kdyby si musel pochopit. Ono to bylo za 0 korun v shopu. Já jsem mám Godzilla. Ty máš Godzilla. Já mám všechny styly na ně. Já mám Já taky. si dám tuhle démonku. Ale já si dám jiné varianty. Já mám taky Godzilla, ale na druhé místě. Takže jo. Jo. Tak nekecím. Bro, proč bys kecal? I don't know. Furpík. Hodí se k ní tohle. Co? Hodí se k ní tohle. Jo. Ukážu tohle. Pickaxu. Borec. Mě tady má už tam moc pickaxu. Kolik mám pickaxu? Bylo víc jako. Koukni, no. Nebo. Kolik mám víc? On přišel asi pro rival a mezi tím se zapomněl tento. Co? Koukni. Co jsem dělal? To je tenhle. Tenhle. Aha, tenhle taky teda. Pečumím teda. Ne, já nevím, jak si dám outfit. Mám mňauda se. Ty chci dát tuhle borku? To je lepší, ne? Není. Henta byla lepší. Tahle? Ok. Ano, však s těma křídlama. Já nevím, jaký glider ještě. Jo, ta vaše to tady. K tomu. Ale já nevím, jaký pickaxe si mám k ní dát. No to ale nepřidává ty viny lidi. Já zabiju borce, vyzryzené. A mě to nepřidá prostě, ale. Ještě
18 hráčů. 6 kilů mám, kámo, to je dobrý. Co, já mám pár hlavů. Uka. Aha, ne, to je tohle. A to vypadá párek. Počkej. Koukni, jo. To vypadalo jak párek. Aha. Kámo, lidi, mi se to úplně seká. Měl se dát hýbat, asi ne. No, dá. Ty je máš vlastně, že jo? Ty si jo, že? Možná. Já jo. Začínali jsme spolu. Chapter 5. Čekejte, lidi. To je v šopu, nebo to máš? Já mám na ty haboty. Kolik máš? Přece? Budu uvídat si, no. Šetři si. Ty můžeš mít Battle Pass. Teď? Ano, ono tam je. Čekejte, lidi, jo. Lidi, pardon, mě volalo soukromé číslo, takže jsem to musel stopnout a už se na mě napojil Šimon, protože on hraje na Nintendo teďka, takže pozdráv, Šimone. Čaute. A my si jdem zahrát Battle Royale. Jo? Dej ready. Ale nejes, když hraješ. Jo. Běž se umýt. To je prostě... Oni, kámo, oni a pak hraje na tom. To je kár. Pak je to celé masné, zamaštěné, jak lidi si honíte péro. To nebudeme rozebírat, nevadí. Tady tohle je prostě debil. Chápete to? To. This is debil. Mám jest takhle. Jo, můžeš. Dobré. Mám. Výborné úplně. Ne! Moje jablíčka! Smrdí to ještě víc tady. Šimon hraje na Nintendo, lidi. My máme Nintendo, kámo. Já vám řeknu, co všechno mám, jo? Já mám. Ne, to nemám. Já mám mobil, Nintendo, počítač a Šimon má tablet, mobil. A Nintendo s tebou. No, takže to je 6 věcí. No, kromě toho Nintenda u Šimona to asi bych nepočítal. Ty řídíš. Já řídím autobus. Lidi, on řídí autobus. Padáme. Teď. Na ten kopec, jo? Ty dá štěstí. Jo, no.
Na benzínku. No tak tam nevím, kam si pavozeš. Tady jak je ten hambák. No, No tak tam se už ne vedle toho. Je ještě větší. Tak já to tam, jo. Pak dojít to jenom po kousek. Nevím. Já jsem proskočil. Dobro. Jo, demoliční četa lidí. Co mám, já mám něco. Co? Zbraň. No ale to je jaká úplně dobrá. Já mám rival. Ale ty mi můžeš pomoct. Nemůžu nic dělat, otevřít dveře. Seka. Jde na mě. Teda když tady má postačka. A můžu ho zabít taky. No, můžeš. Jdeme na ně. Vidíš, na mapě máš takovou červenou. Jo. Tady tohle není on, ale jdem tady zabít borce, jo, prostě. Teď máme tu. Neskáč, jo, jsou dole. Si neumím trefit. Jde do barva. No, jdem. Nebo on byl po nás? Jo, asi jde. Tak neutíkej, musíme tady počkat. Jo, tak jdeme. No, docela dobrá. Ne, ale my jdem po něm, jo? Ale ty nemůžeš, když já mám rival. To je pro nás oba dva. Takže musíme zabít jen toho a pak... Nebo počkej tady a já až ho zabiju, tak ty zapneš rival. Ať jich máme hodně. A ty vždycky budeš stát u té tabule, dokud ti neřeknu, ať mi půjdeš pomoct. To dám. Help! Jdu. Borec, ale já ho ne... Já si neumím trefit. Nezabiješ ho. Leva. Dej ready. Já jsem ti říkal, že nemáš jíst. Šimonu. Kámo, poslední hra, jo? Jo? Já jsem ti řekl, že nemáš jíst. Ne. Já to nechci. Proč? Nevím. Už nás to pohodlně. Ty máš nastavený tento. Lego. Ale já. 8-ball. Teda 2-ball. Ej, no co to? 2-ball. Co ve hře? Máš tu nějakou
emote mám taky, ale na druhém účtě. Ten, který, já ho mám na účtě, který je na Nintendo. Ale tam nemůžu natáčet, protože to je na Nintendo. Už padáme. Už jdem bus? Ne. Rosa. Já označím kam padnem. Tady pod nás. Tady. Tam je rival. Jo. A padáš tam, kam jsem to označila. Jo. Jo. Znamená přidala. Kam? Bylo úplně světlé. No, padají tam borci, dávej si pozor. Já začnu. Rival. Je tam Ice King, pozor. Ublíží. Jeden dead je. To je půlka. Já jdu pryč. Já potom Já utíkám taky. Jsem tady. Mám. Rebootuj. A běž k reboot vanu. Však jo. Jdou po mně, ne? Ne. To je akcička teda. Počkej, se dává mapa. Čím se dává mapa? Minuskem. Minus. Nejbližší rybu je tady. Máte večeři tady. A co je na večeři? S makem a s máslem. Pojďte. Jo. Můžeme to dohrát. A jak se cítíme? Dobrý. Chlujem. Ne, Žádnej. ale byl Hlava jsem, bolí? Ne. Co teda bolí? Nic. se to lepší. Takže pak vám to změřím teplotnici, jo? Jo. Jak si to patáte. Mhm. Mám tady vola. Jo, teď. A druhý. Jo. Jak stavíme Ičkem vystoupíš. Ne, on si dá někdo reboot. A Xkem nahoře. On jde po mně, že jo? Nevím. Ty stíháš, ale. A dej si Junk. Jest reboot, kámo. Ale po mně jde někdo. Já jsem tady taky nebyl. Dobrý, dobrý. Potom tě vyhodím ten zavřel. Jo. Dneska to. Co je? Co? Jdou po mně dobývat jeho. Však tady nejsou. Jdou po mně. Proč museli budovat mě? Počkej, já ti dám ten jump, jak se vyhodí? Levým a potom pravým značkou. Jak kdyby si chtěl zaměřit a střelit. No ano. No, vem si ho, ty budeš mít mít HP. Jdem je zabít. Počkej, máš to tady panec. A řídíš. Já a řídu. No, jdem tady pojď. Do mého autíčka.
A jeď na ty borce. Na ty borce. Ano. Tady. Za mnou, tady jsou. To není on. Já nevím, to je někdo jiný. Aha, tak ty jsi ho zabil asi. Nebo já nevím, kdo ho. To je jedno prostě. Nejdou, však umřej. To nevím. Podívej nahoru. Aha, dobrý. Jsi debil. Pozor. Oba dva dead. Máš tady broky. Já už mám. To je ta dobrá. Yes. Koukni, co to mám. Co? Ty máš tu ziplineu. A víš, že to můžeš dát několikrát. Jo. A víš, že to můžeš dát i ve vzduchu. Máš ty rukavice. Ne. Jestli to tam... Běž zapnout rival. Je tady kousek nahoře. Okay. Tam. Jo. Dost. Já nevím. To se ti zapne samo prostě. Někoho ti to najde. Teď mám. Tady, vole. Jeden. No a ten druhý je nahoře, jdem. A teď doleva za to. Protože tady je někde. On zdrhá. On je dole. Aha. Tady. Dej další duel. Dej to. Já jsem mi tohle autošel. A nezapínej hudbu. Vypiju. Bčkem. B. Dobrý. Vypiju. Já nemůžu jet tím autem. Za tebou. Dead? Budoucí války. Jeho duo je dead. Já jdu potom hned. Ten se zadu je dead. Však jo. Máš míru.
já potřebuji bílý. Jo, Jack. Dej. Takže počkej, lezí. A pravý. Jak kdyby si chtěl... Ano. Já potřebuji nabíjáky. A ten Boris v tom autě má málo, já jsem ho nahitoval. Si musím vzít pravý zbraň. Otevři dveře, mě se to seká. Nevím, že to furt Jdem po tom borcovi. Pojď. já mám to si plánu. Já taky. Tak ju daj ty a pak až ti vyprší tvoje, tak Ne, baterie low. na. Tady to nebude. Co? No, to nebude. A dej další. Tady je borec. Tu je. On zdrhá, že jo? On funguje. 2. Aj. Neváž. Ano. Lidi, tohle by bylo asi pro dnešní video vše. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr a vidíme se u dalšího videa. Čauky! Ahoj. Rozluč se s něma. Hello. Čau.